Den s hasiči a integrovaným záchranným systémem České republiky. Tak se jmenovala akce, která v sobotu 2. června přilákala na Tišnovské náměstí spoustu zvědavých návštěvníků. Ti se přišli dozvědět něco nového o práci hasičů, policistů a záchranářů. Na pracovní náplň jednotlivých povolání jsme se zeptali přímo jich. Jako první nám paní doktorka Hmříková představila svou práci profesionální záchranářky. Tak Tišnově slouží jedna lékařská posádka, to znamená trojčlenná, kde je lékař, záchranář a řidič a v podstatě sloužíme 24 hodin denně ve 12-hodinových službách denní a noční. Je to vlastně na celou oblast Tišnovska, širokého dalekého okolí. Trošičku jsou někdy problémy nebo lidi se diví, že třeba překládáme pacienty v Kuřimě. Je to z toho důvodu, aby se ta naše posádka uvolnila, mohla se vrátit na základnu a byla k dispozici dalším pacientům a vlastně toho pacienta potom do Brna potom převáží posádka z Brna. My jsme vlastně pořád v pohotovosti, víceméně jako čekáme jako na výjezd, protože vlastně nikdy nevíte, kdy se co stane. Někdy je třeba relativně klid, někdy se za celý den nezastavíme. Nejčastější jsou vlastně interní diagnózy, jo, to znamená jány bolesti na hrudi, dušnosti, potom jsou to úrazy neurologicky, třeba cévní mozkový příhody i třeba dopravní nehody. Vlastně z těch základních máme tady takový jeden kufr, kde jsou vlastně základní léky, základní věci na vyšetření pacienta. Potom máme vlastně druhý krv, kde už máte vlastně pro resuscitaci, je tam jako dýchač na umělou plicní ventilaci. Tady máte defibrilátor, kde si můžete točit EKG, provádí se defibrilace, pokud jsou nějaké poruchy rytmu, fibrilace komor, nebo naopak můžete stimulovat, pokud ta funkce není dostatečná, může se tam měřit množství kyslíku, množství kysličníku uhličitého v krvi. Potom máte vlastně vybavení při úrazech, při zlomeninách, máme vakuový madrace, vakuový dlahy, krční límce a samozřejmě teda lékárnu a obvazový materiál, takže v podstatě veškerou šíři všech onemocnění a všech postižení teda tady bychom měli být schopni jako zajistit. Marek Wagner nám pověděl něco o práci policie České republiky, která má v Tišnově své obvodní oddělení. Slouží se vesměs ve dvou lidech jako výjezd. Dozorčí služba je vlastně na stanici, kde přijímá hovory a reaguje na ty patřičné oznámení a pak jsou tam policisté, kteří vlastně zpracovávají spisovou agendu týkající se trestných činů nebo přestupku, prověřování a prošetřování následně tady těch věcí, které jsou. Takže určení na výjezd vlastně přes den i přes noc jsou dva policisté, kteří mají na starosti vlastně město Tišnov a 58 obcí přilehlých vlastně k Tišnovu. Momentálně nejčastější problematika, s kterou se setkáváme, tak jsou krádeže barevných kovů, to znamená železo, měď, elektromotory a podobně, ale to si myslím, že netěží jenom Tišnov, ale obecně celou republiku. Tak základní výstroj, výzbroj policie je uniforma a klasicky pistole, potom jsou to donucovací prostředky, které policista nosí u sebe, což je slzotvolný prostředek, pouta, obušek. Poslední prezentovanou profesí jsou hasiči. O jejich práci nám popovídal Miloslav Strejček, který slouží na Tišnovské stanici. V Tišnově na stanici typu P2 sloužíme ve třech směnách. Já sloužím na Ačku, takže jsme rozdělený teda Ačko, Bčko, Cčko. Já sloužím na Ačku. Sloužíme 24 hodin, sloužíme v 7 lidech plný stav a 5 lidí je minimální stav, takže kdykoliv v roce, ať jakýkoliv svátky, je tam vždycky minimálně 5 lidí, který zajišťuje výjezd do 2 minut. To spektrum výjezdu, který tady na Tišnovsku máme, můžu říct, že to rámcově 30% tvoří požáry nejrůznějších typů, ať to je od požáru nízkých budov přes venkovní požáry, požáry, hodně tady jsou požáry tráv kolem železnice a letos teda hodně těch lesních požárů, požáry osobních automobilů a další. Dalších 25-30% výjezdů tvoří dopravní nehody, zbytek jsou technické pomoci nejrůznějších typů, zase od spadlého stromu, jo, který blokuje někde komunikaci, otevíračky bytu, jo, přes čerpačky, jo, když má někdo zatopený sklepy, zásahy na bodavý hmyz. Tohle je speciální technika, je to RZA, jak my říkáme, rychlý zásahový automobil, a to jezdí na havárky, jo, na dopravní nehody. Tady je jedna z dalších takových našich pomůcek z technických prostředků, je to zachycovač airbagu. Když
přijedu k té dopravní nehodě, vidím za volantem sedí osoba, jo, došlo k nějakému nárazu a není aktivovaný airbag a airbagy jsou napsané, že tam jsou a nebyl aktivovaný, nedošlo k jeho vystřelení, tak já si tohle nasadím na volant, tuhle chráničku, tady má trny, že v případě vystřelení toho airbagu, když třeba nemůžu odpojit baterii nebo i po odpojení baterie dojde k vystřelení toho airbagu, tak se ten vak propíchá a udrží ho to a nezraní tu osobu. Jo. Hlavním bodem programu byla ukázka zásahu na nebezpečnou chemickou látku. Tu předvedl Hasičský záchranný sbor společně s Tišnovskou chemickou laboratoří. Na akci se ukázali také tišnovští dobrovolní hasiči se svou technikou a v rámci projektu Hasík si tu děti mohly vyzkoušet uhašení hořícího domu a získat zajímavé informační materiály. Na závěr hasiči předvedli různé druhy hašení a diváci tak mohli porovnat, který způsob je nejúčinnější. Tím letošní den z hasiči skončil a vy se už teď můžete těšit na další ročník. Takže je to hotový.